Vy, když jste byl jedním z kandidátů právě na funkci ombudsmana, tak jste měl podporu i prezidenta Miloše Zemana. Souhlasíte s ním, pokud jde o jeho názory právě na uprchlickou krizi? Já se připojuji k té naprosté většině občanů, kteří souhlasí s prezidentem s tou krizí. Problém je právě v tom, co už jsem řekl, že možná vůbec nevíme, co se tady děje. Nevíme, kdo to vyvolal, kdo to organizuje, s jakým cílem. Dostáváme se do situace, kdy se říká, že to je snaha rozbít vůbec ten evropský systém, potlačit národní státy, že jo? Čili nevíme, ale ta ochrana před tím, co se tady děje, myslím, není promyšlená. Evropská unie v tomto zcela zklamala, hledá tu nějak cestu pozdě, podle mého názoru, a nepříliš efektivně, čili ty názory na to, tam se tedy s prezidentem rozhodně shoduje. A pokud jde o to řešení, kde vy ho vidíte? No, kdyby někdo, nebo jednotlivé kroky, kdyby řekněme. Kdyby viděl, kde je to řešení, tak by jistě získal velkou polit. Myslím, že ho dneska neví nikdo. To řešení, myslím, neví nikdo. My řešíme denní problémy, jestli až bude balkánská, až jak už tady zavřou hranice, jestli půjdou přes nás, jak je zastavíme, zda budeme s nimi to tisky prostě, ale to jsou všechno detaily proti tomu, co se tady děje, proti tomu, co, že je tady nové stěhování, ale to není uprchlická. Ta Evropa byla připravena na uprchlíky. Na ty, kteří žádají o azyl, protože jsou pronásledováni. Ale to přece je jediná situace. Tady nejde o uprchlíky, tady je stěhování národů. Tady se prostě lidé z podstatné části světa dali na pochod z důvodů, které jsou různé, dílem způsobeně válkou, dílem tím, že jsou chudí a bohatí, a že se stále rozlišuje ta, prohlubuje ta hranice mezi chudými a bohatými. To všecko ten svět má nyní na stole v souvislosti s uprchlickou krizí. Čili odstranit ty problémy, které vznikly, bude problematické, stejně tak, jako je problematické řešit ty důsledky, které neřešíme. Je řešením právě, řekněme, odstranění toho, nebo odstranění, návrat naopak k těm národním hranicím? Návrat k národním hranicím v jakém smyslu? Nemůžeme... Tady spousta lidí volá, i naši diváci často v těch komentářích mluví o tom, že by bylo potřeba opět, řekněme, povolat vojáky na hranice a podobně. No, ty vojáci, co by tam ty vojáci měli dělat? Ty vojáci měli dělat jenom proti těm uprchlíkům. To se nikdo nemyslí, že by měly být znova pasy, znova víza a podobně, to si nikdo nepředstavuje. Ale že bychom měli zabránit na naše území přístupu lidí, kteří nejsou azylanty, nemají právo na azyl a podobně, to asi by bylo vhodné, ale jak to zařídit, to, myslím, nikdo neví. Co tam ty vojáci budou dělat? Budou střílet? Co budou vojáci dělat? Vojáci musí bojovat s nepřítelem. Co budou? Budou se držet za ruce? V té Makedonii vidíme, jak jsou bezradní ti lidé. I ty vojáci, i ty policisté jsou bezradní. Čili ta Evropa je v řešení této věci bezradná a je to chyba, že jsme se do této situace vůbec dostali. V Česku se loni ta uprchlická krize do velké míry, nebo ta uprchlická vlna do velké míry vyhnula. Máte pocit nebo nemáte pocit naopak, že řekněme ta určitá hysterie tady v Česku je přehnaná, že ty reakce jsou trošku přehnané? No, já bych to rozhodně nenazýval hysterií, ale kdybych to nenazýval strachem. Je to zcela vědomý pocit lidí, kteří tuší nebezpečí. Ty lidé přece vědí, co se tady děje, vědí, že tu máme menšiny, se kterými si nevíme rady, neumíme zařadit do pracovního procesu a nyní nám sem přijde 100 000 lidí, které chceme zařadit do pracovního procesu. Těžko děláme zákon o sociálním bydlení, nevíme si vůbec rady, jak se o sociálním bydlení vytvořit a tady máme nyní ubytovat 100 000 lidí, kteří přijdou. Ty lidé přece vidí, že to asi není domyšlené, že ty politici neříkají vždycky to, co je potřeba. Taková otázka, abyste řekl, že číslo 100 000, to asi už v této souvislosti nezaznělo, ale takže vy si obecně myslíte, že ten přístup Evropy tedy je momentálně špatný, že selhává ten Evropa? Evropa samozřejmě selhává. Nám se to vyhnulo, protože sem do České republiky nikdo netouží. Nikdo netouží do Makedonie, jenom přesto Makedonii, přesto Srbsko, přesto Rakousko, chtějí do Německa, do Velké Británie. Z důvodu sociálních dávek. A to samotné vylučuje to, že to jsou uprchlíci před válkou. Uprchlíci před válkou by byli spokojeni, kdyby byli v pevní bezpečné zemi. Či přijali by i to Českou republiku, i to Rakousko, i to... Ne, oni chtějí do Německa, protože tam se jim bude dařit dobře. Čili není to
nejsou to uprchlíci podle mě před válkou. Vy jste řekl, že Česko má problémy s integrací menšin. Myslíte tím Romy, předpokládám. Ano, jak by se ale Česko tedy mělo zachovat v situaci, kdy bude nastaven nějaký systém, kde skutečně uprchlíci budou nějakým způsobem alokováni do těch jednotlivých zemí, například budou vybíráni už v tom daném táboře, který může být někde právě mimo evropskou hranici, tak ani těm lidem bychom neměli pomáhat. Jak to vnímáte? No, protože samozřejmě v Česku zatím je jen malá skupinka iráckých křesťanů a i ta malá skupinka vyvolala spoustu negativních reakcí. Možná, kdybychom těmi křesťany začali, že by ta situace byla jiná. Možná, kdyby tito lidé, kteří jsou jinak naladěni, kteří prchají před válkou, pro svoji víru byli pronásledováni, možná, kdyby tito přišli před rokem k nám, že by ta situace a ten náhled těch lidí byl jiný. Ale ty lidé přece vidí, že jsou to vesměs mladí muži. Na to poukazuje prezident, kteří by měli bojovat, lidé, kteří jdou za lepším životem, nic proti tomu, ale ta Evropa ty jejich naděje nemůže splnit. Ten problém není v tom, že bychom nechtěli, ale my ty jejich naděje splnit prostě nemůžeme. Nemáme další Evropu, kterou bychom jim dali k dispozici, aby se jim žilo lépe. Jakkoliv chápeme, že snaha, aby se jim žilo lépe, je celá legitimní požadavek. Takže pokud si myslíte, že v současné přijdou, situace, když je těch uprchlíků tak obrovský počet, tak by se tedy nemělo respektovat to právo na udělení azylu, nebo jak to mám vnímat? Ne, právo azylu je přesně dané. Ovšem, kdo to právo azylu, ty podmínky splňuje? To jsou lidé, kteří byli pronásledováni, kterým hrozí nebezpečí. Tak řekněme, Syřané, ty by podle, předpokládám se, podle vás kvalifikovali. No, pokud prchají před válečným nebezpečím, tak jistě ano, že jo. Takže by si Česko přeci jen mělo, když bude nastaven nějaký systém, řekněme, kde budou ti uprchlíci vybíráni, tak by si Česko mělo nějakým způsobem s nimi poradit. Nebo problém je ovšem v tom, že takoví ty uprchlíci mají nárok na azyl v pevně bezpečné zemi. Oni nepřichází ze Sýrie, oni přicházejí z Turecka, kde už je, nebo z Jordánska. To už já tak mluvím, kdyby se vytvořil země. Nějaký systém, kde by se, řekněme, ti uprchlíci vybírali přímo v těch daných uprchlických táborech, kde čekají, tam podej nějakou žádost, ano. A měli by být rozdělováni mezi jednotlivé země. Tak jestli to si myslíte, že by tady mělo být skutečně povinností Česka, to aby je, ty lidi potom v takovém případě přijalo a nějakým způsobem to integrovalo? To je jeden těch snů, který Evropa sní, že by se ty uprchlíci vybírali v těch táborech a dopravovali sem. Podle mě je to zcela nereálné. Kdyby k nám ty lidé přišli, no tak co bychom mohli dělat? Přes odpor obcí, přes odpor občanů bychom je ubytovali v nějakých detenčních zařízeních, kde by žili za nějakým plotem z nějakých sociálních dávek, který Bůh ví, kdo bude platit. Tak kdyby dostali to azylové právo, nebo to právo na azyl, tak by měli mít normální kdyby podmínky. Měli právo na azyl, měli to byly žít osoby, které, tak by byly právo azyl, měli by právo pracovat, měli by jim dokonce umožněno pracovat, ale to všechno je samozřejmě. A nemyslíte si, že by tedy právě Evropa měla usilovat o nějaké takové řešení, že řekněme, se zamezí tady tomu proudu, nekontrolovanému proudu a bude docházet k nějakému kontrolovanému výběru, kdy těm lidem skutečně bude možno nějak pomáhat? Ale kdyby jenom lidé, kteří mají právo na azyl, tak by žádný problém nebyl. Problém Evropy je v tom, že tu míří lidé, kteří nemají azylové právo. Nemají právo na azyl. Jediný jejich problém je, že chtějí žít lépe. Nikdo jim to neupírá, ale to není. Dobře, já jsem se ale teď bavila vlastně o těch uprchlících, protože vy jste v podstatě říkal, že kdyby se tady začalo třeba řekněme s těmi iráckými křesťany, tak by to bylo jiné. Ale jak si vysvětlujete, že obecně ta česká společnost je velmi negativně nastavená i vůči takovýmto lidem? Je to právě třeba i kvůli tomu, že my tady žádné cizince nemáme a nejsme na ně zvyklí. Já bych neřekl. Tady nemáme žádný problém s Vietnamci. Tady je přece veliká komunita Vietnamců, veliká komunita Ukrajinců, žádné problémy s nimi přece nejsou. Ty lidé se zasadili, integrovali se do pracovního procesu, žádné problémy s nimi nejsou. Ty lidé ovšem vidí, že tito lidé k tomu nebudou ochotni, že oni budou preferovat své islámské náboženství. A dá se to už říct dopředu, že nebudou ochotní k integraci? Vidíme to v Itálii, vidíme to ve Francii, vidíme to ve Velké Británii. A tak i v Česku už muslimové žijí, určitá skupina muslimů tady žije. No jo, ale jestli je tady 50 nebo 20 nebo 200 lidí, no tak samozřejmě ty necítí tu podporu té většiny a rozhodně není jejich snahou tady prosazovat nějaké islámské právo, ale jak vidíme v jiných zemích, ne všichni se takto chovají. Já právě nevím,
jestli to není otázka, že třeba v některých zemích ta integrace, řekněme, se povedla lépe, někde hůře. A jestli by nebylo třeba možné si vzít příklad z těch zemí, kde, řekněme, ta integrace se povedla lépe. Jestli to si myslíte, že je tady skutečně nereálné? To bychom rádi udělali, kdybychom takovou zemi věděli, kde se ta snaha dneska, jak vypadá dneska Německo, jak vypadá Velká Británie, jak vypadají severské státy, které už posílají tisíce lidí zpátky, jak vypadá Dánsko, Belgie. Kde je ta země, kde se povedla integrace takového množství lidí? Obávám se, že v Evropě taková integrace není. Taková země není. Tak jsou to spíše země, které jsou právě složené, řekněme, z nějakých různých skupin, které tam postupně se přistěhovávaly. To jsou Spojené státy americké. Nebo Kanada a podobné země. Ten tavící kotel, kde se to povedlo, ale nikde jinde už se to nepovedlo. Máte právě v tomhle, nebo sdílíte vaše názory na uprchlickou krizi a její řešení právě i Alena Šabatová, nebo v tom se neshodnete? No, myslím, že toto nebylo zatím předmětem naší debaty. Samozřejmě, já se obávám, že takový ten obecný humanistický pohled na tu krizi, že prostě to jsou ubozí lidé, kterým musíme pomoct, je jistě morálně ospravedlnitelný, ale není věcně, podle mého názoru, se do této chyby nehodí. Zákony, které jsme měli na azyl, prostě už se zhroutily, nejsou užívány, ten azyl tady není poskytován lidem, kteří čili domnívám se, tyto představy už jsou mimo, trošku mimo realitu. Takže podle vás řešení opevnit Evropu a v ideálním případě sem nikoho nepouštět? Já se velice bojím, že doba na slušné řešení je promeškána. Že nás čekají velice nepříjemné věci, násilné řešení těchto problémů. Obávám se, že se jich asi Evropa nevyhne. Mm-hmm. A jak vlastně vy vidíte tady tu budoucnost? Už jste to nastínil, že to bude problematické. Tak myslíte si, že tady problematické to bude nejen se musíme připravit na těch uprchlíků, ale i vnitropoliticky, že této situace využijí síly, které si skutečně přijí destrukci té Evropy, destrukci demokracie, destrukci liberalismu, omezení lidských práv. Toto využijí tyto síly a bohužel v řadě případů je jim v Evropě nasloucháno.